Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Little Inferno. Máme tady připravené nějaké věci a já jsem si říkal, že bychom mohli udělat teda tu... Ale počkej, tohle ještě nemáme koupený. Tu sluneční, tam je vlastně malá, jak se to jmenuje, mléčná dráha. A ta bude chtít asi... Ta chce tři kousky a chce jistá vesmírná tělesa, že jo? Takže to bude chtít ten náš měsíc, který jsme si koupili po druhý, což je úžasný. Nemůžeme ho vrátit? Máme na to 14 dní přece, když jsme si to koupili takhle přes internet, přes katalog. Ach jo, co je tohle? Co to dělá? Nic moc to nedělá. To jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl zabít. To vůbec nic nedělá. To je prostě úplně... Jakože... Jo, počkej. Počkej, kam... Jo! Aha, ono to... ono to jako nasměrovává ten plamen. Respektive, kdyby byla šipka nahoru, tak tam něco... Tak to všechno šlo nahoru. To je zajímavé. A koupíme si. Teda pluto potřebuju. Tady je slunce, sakra, ono to bude spíš slunce, pluto a ty galaxie. 600. To tam asi, to dáme asi na jednou, hele. Tady značku vezmeme teda ještě. To jsem zvědavý, co to udělá tohle teda. To je vlak. To je vlak. My bydlíme u trati. Měsíc teda dáme sem. Takže to máme vlak. A tam je... Planes and trains. Což to bude chtít ještě nějaké letadlo. Letadlo, ale vezmeme, kde máme letadlo nějaký. To já si vůbec nepamatuju, že by tady bylo nějaký letadlo. By snad jo, ale bylo letadlo. Planes and trains. Letadlo. Tohle je raketa, to se nepočítá. Co by tady mohlo být s letadlem? Něco jakože letadlo. Přece jenom ta značka taky není úplně jako vlak, že jo? Akorát to, teda když to zapálíme, tak to vydává ten efekt. Ale cardboard, to je další věc, kterou tam máme, tak to rovnou dokoupíme. Ale letadlo, ty bláho. Nějako space heater. Cold metal heart. To je něco, co má v názvu letadlo. K tomu se asi ještě vrátíme, protože to bude chtít zapřemýšlet o tom více. Tak, máme tady teda ten mrak asi můžeme tady takhle odstranit, protože ten nám tady akorát brání. Nakoupíme ještě tady tuhle, to je další ten cardboard. A teďka budeme moct koupit slunce, kdybychom měli místo, že ano. Takže musíme, tohle už necháme dojet, tohle si to koupíme. Hele, pojď sem. Tak, jeden cardboard. Druhý cardboard, třetí. Ono to láká všechny pavouky, no jo. Ty bláho. Wow, ok. Ten Meat Boy hraje hudbu. Já jsem ho vlastně neskoušel ještě, toho Meat Boye totiž, to je to.
to je to, já ho neskoušel. Raketu jsem už zkoušel. Co tady máme dál? Robotic Future. Tam jsme zkoušeli mamku, taťku a tady tohle robota, ale... Tak oni jsou boti, to je jasný. Tohle taky ale robot. Bo, jako není to tady nikde... To je tak napůl, takový kyborg. Asi to bude chtít najít jako úplnýho robota. Protože tam to teda nevzalo. Možná tady něco by mohlo být. Že by. A Clumpy bot. Clumpy bot a Mom and Dad bot. Mom and Dad bots. To by mohlo 9 známek za tohle. To si děláte srandu. Dobře, jdeme dál. Sausage Factory. Book Club Combo. Book Club. Online Piracy. Online Piracy, tak tu máme tohle. A tam bylo... Nebyla tady někde nějaká casual game? Game to bylo... Fireplace. Pirát. Pirát a Internet Cloud. Jasně, to je ono. Co dál? Sunflower. Tak to je, myslím, že to by mohlo... to jsem nechtěl. To by mohlo být jasný, že jo? Protože máme... To není Sunflower. Ale můžeme to zkusit. Nemáme tady vyloženě slunečnici? Já myslím, že ne, že žádnou kytku takovou... Je vůbec jako... Oh. A ty kytky, které, jak jsme měli, že to z nich, když to zapálíme, že to z nich začalo vypadávat. To by možná bylo ono, že jo, to purp... kde to bylo? Tady to bylo. Tohle. A pak co ještě dělalo? Gamebush. Out of your favorite video game and into your home. Warm. Dobře. Minibulky way future jsou bright combo. Wow, to by mě zajímalo, co to teda je. A Sausage Factory, Book Club, Yellow Brick Road, Planes and Trainers of Future, Ice Planet, Ice Planet. No, Pluto a LED? Že by. Vyzkoušíme, hele, tak dáme jednoho robota, druhýho robota, tady dáme tyhle ty dva roboty. A máme Robotic Future Combo. Wow. Cože? Talent 100 za 4 známky už koupíme. Počkat, nakoupíme rovnou další věci. Takže jsem chtěl teda tohle. A tohle. Teoreticky bych mohl dát, kdybychom to dali najednou všechno. Můžeme to dát najednou? To můžeme dát najednou, že jo? Když dáme teda měsíc. Minigalaxie. Tohle. Au! Tak. Tak. Počkej, takže co tam bylo? Měsíc, Pluto a Slunce. Takže tam vůbec nebylo. Vůbec tam nebylo... Vůbec tam nebyly ty minigalaxie. Aha, to je zajímavé. Je čas jít. Pamatuješ si? Vzpomínáš si? Některé věci jsou... nenapadá mě lepší výraz než speciálnější. Liší ne. Jsou čtyři předměty. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý! A je něco zvláštního. Je na nich něco zvláštního. Vzpomínáš si? Burn them together. It's time.
To je taková ta část hry, kdy jsem měl předtím dávat pozor. Jaj, ty kráso. No, to bylo něco, že jsem jí, to bylo možná ty speciální, jako, že jsem jí posílal, ne? Braille jsem jí poslal. Neposílal jsem jí světlušky. Světlušky srdce možná jsem jí posílal. Tady možná budeme muset, hele, párky, tady možná budeme muset se vrátit k předchozím epizodám a zkusit se podívat, co jsem jí všechno posílal. 4 předměty. 4 předměty. Tady si vůbec už nejsem jistý, tady už byla kaput. Já vím, že jsem jí... Mám takový pocit, že jsem jí posílal tohle. Ne, to ty světlušky. Mám takový pocit, že jsem jí posílal srdce. Což si ale vůbec nejsem jistý. Myslím, že ne. Nedalo mi to tady kombo? Nedalo mi to jako kombo. Sakra. It's a sign, je to znamení. Co tady mám teda rozdělanýho? Piráta, musíme dodělat tyhle ty věci. Nemá místo, jak to, že nemá místo? Co tady všechno mám? Dopis, můžeme tady spálit. A můžeme... Další. První. Druhá, třetí, čtvrtá. Jedna. No, proč píše některý číslama a některý slovama? Já vím, že jsem ti je dal, to mi došlo, hele, to zase tak jako, to nemusíš jako myslet, že jsem zase tak blbej. Ano. Já to vím, ale nevím, který jsem ti poslal. Teď jsem to začal točit v... Wow. Ups. Teď jsem to začal točit v říjnu. Jak si to mám pamatovat? Jak si to mám pamatovat? Oh. Shit. To zemřeli asi miliony, miliardy lidí. To by mohla být ledová planeta? Jo, super, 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 super. Tak, co je tohle? Piráta teda koupíme. Hele, tady už mi zbývá jenom pár věcí, tak z toho... No a mohl bych teda ještě objednat... Autobusa, tohle a televizi, kdybych na to měl. Co já jsem jí posílal? Johoj. Počkej, Klaude, nechoď nikam. Online piracy. Joho. Dobře, kolo. Autobus. To je nechutný. Banka. Banka nám dává peníze. Super. Tak, televize nám chybí. Tohle, hele, ale tohle to si... Fakt myslím, že jsme jí posílali ty světlušky. A tu továrnu ještě koupíme jednou. Protože to bude továrna na klobásy. Tak, it's a science, sunflower, book club, knižní klub. Knížka jedna. Ne, to je na praní něco. Ne, na mytí nádobí. to je hra. Co seriál je? Tady je druhá knížka. Super. Druhá knížka.
A tady třetí knížka. Super. Nemáme místo super. Tak. Boom. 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 Vzpomínáš si? Světlušky. No to je jediný, co si pamatuju. Světlušky. Magnet? Já jsem ti posílal magnet. Ty bláho, exterminátora, fakt, že jo? A no, tak to si pamatuju. Tak ty bláho, tak to jsem vůbec, to jsem byl úplně vedle. Jo, jasně, že si vzpomínám. Je čas, no ještě není, no ještě jako, počkej. Jak to, že to jde zase do kola, protože to nemůžu spálit. To si vzpomínám, ale ještě není čas, já ještě nechci jako, tady mám ještě komba, já chci pokračovat v nich ještě, co? Jej! Dobře, takže co jsme teda tam měli, ještě jsem tady chtěl něco, tohle, ještě jeden autobus a ještě jednou, to je všechno? Ze všechno. Všechno máme zlatý, nemáme zlatý, tohle máme. A slunce, protože tam je sunflower, takže to, it's a sign, je to znamení, jenže sign je taky značka a je to taky podpis. Tohle je značka, to je jasný. Počkej, knížku potřebujeme, pak potřebujeme další ty knížky, ale to už sem tam nic nevejde, že? Jo, to potřebuji na to slunce, ty bláho, 10 známek, jo. Mě se ale čekat nechce, takže toho zaplatíme, no, tak, takže tak, Sunflower combo, výborně, autobus, tak, ne, tak, knížky, Terrible Secrets, a na tohle nemáme peníze, jak to, že na to nemáme peníze, what the hell? Musíme něco koupit. Musíme koupit něco tady asi. Abychom taky měli zlatý ten. Prášky koupíme. Tohle koupíme. Všechno nám to hezky... Nemáme místo. Všechno nám to hezky zlatné. Wow, už to bouchlo. Teď budeme mít peníze vlastně, sakra. A za to slunce přece dostanu velký peníze. Tak. To je jedna knížka. Druhá knížka. A... Třetí knížka. Dostanu někdy známky třeba za to slunce? Nedostanu asi. Pojď sem. Tak. Zaplatíme. Prázdno. 660. Dostávám víc než předtím. Předtím jsem dostal 640 za toho slunce. Takže tady máme Book Club určitě, že? No jasný. Wow, to je nechutný. Ale je teda... tam je totiž jedno kombo, který se jmenuje... Deceased. Mě zajímalo, jestli to má něco společného s těma hnícíma různýma kombama, jak to vždycky začne hnít, kyselý dešť, nebo co to je, a mouchy lítat a takovýhle. Timber kombo. It's a sign. Yellow brick road, planes and trains. Before the internet, learning is fun. World adventure. Deceased. Uděláme ještě nějaký kombo. A tak nám posílala ty čtyři věci, že máme spálit, tak to si necháme na příště. To už si necháme na příště. Deafening, tam bude určitě ten
reprák. Je tady něco ještě? Colorful Flame. Stop, drop and roll, to vůbec nemám páru, co by to mohlo být. Pollinating, taky netuším. Vlastně jsem se na to chtěl podívat, co? Colorful Flame, to by mě jako mohlo už dojít někdy. Metacombo, to bude zajímavé. Airplane Mode, tady je s těma letadlama něco. A já vůbec netuším, co tam jako má být s těma letadlama. Lolkity, taky nemám páru. Jak ten meme, že jo, Lolkity. Ale it's a sign. World Adventure! Haha! Ty bláho, to mě vždycky tak dojde. It's a sign. Je to znamení, to máme tady. Road Rage, no to bude něco s Mustache Ride. Tam jsou ty autobusy. Zkusíme, proč ne, hele. Sonic Boombox, to je jasný, tak to je Deafening, že jo, to bude k tomu Deafening, ale co tam je ještě dalšího jako k tomu, to netuším. Tohle je taky taková, no jasně, ta je součástí toho sorority, protože tady zmiňují fraternity, což je, že jo, sorority, sesterstvo, fraternity, bratrstvo na vysokých školách, ale party, jako chlast jsem zkoušel, to nešlo. Netuším, tyjo. Manly Odor Spray. Lumberjacks, Fireman, Manliest Armpits. Timber Combo. Tady musí být něco z Timber Combo. Nevím, uděláme zatím tohle z toho Adventurera a zkusíme tohle z toho jako Road Rage. Zkusíme tohle jako první, protože tohle World Adventurer, to si myslím, že je jasný. To bude ono. Jo, tak to nic nebylo. Tak to byl jenom takový takzvaný red herring, že nás to mělo zmást. A není to ono. Takže si dáme světového dobrodruha. Počkej, zkusíme ho postavit. Bude postavit. Pane, padáte. Drží, super, tak ho zapálíme. super. Co to z něho spadlo? Co to je? To jsou nějaký drahokamy. Ty kráso. No, asi nemoc. Asi falešný drahokamy, protože jdou rozbít. No, tak. Já moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali další díl z Little Inferna. Máme 999 peněz. To je krásný. Ale jenom 17 dámek. A my se uvidíme zase příště, kdy třeba možná už něco se stane. Uvidíme, protože máme zapálit ty 4 věci, které nám poslala. Víme, co to je. Já si je radši teda nakoupím, protože to zapovedu do příště. Magnet to byl. Co to bylo? Tenhle ten a ty brýle. Tak, máme nakoupeno, aby jsme příště hnedka věděli, co máme dělat a to je všechno, tak čau.